Profesionální a dobrovolní hasiči ze Zlínského kraje se představili na kroměřížském výstavišti. K vidění bylo moderní i historické vybavení, proběhly ukázky vyprošťování osob, zásahu proti ohni, ale i prevence požární bezpečnosti. Dneska tady je akce organizovaná Zlínským krajem ve spolupráci s kroměřížským výstavištěm. Jsme v areálu kroměřížského výstaviště a probíhají tady dny hasičů Zlínského kraje. Je to dvoudenní akce, ten první den je zaměřený zejména na požární prevenci, na školy, školky a tak dále. Nicméně jsou tady i ukázky jak historické techniky, tak soudobé, speciální, jsou tady živé ukázky, komentované, velký důraz je na požární prevenci. Nesmírně zajímavé byly ukázky boje proti ohni, dynamické zásahy hasičů lesců a záchrana osob z výšky. Hasiči také simulovali zásah proti nebezpečným látkám, vyproštění z automobilu po nehodě nebo speciální řezání vodním proudem kobra. Ale navíc ještě máme připravené slavnostní oceňování hasičů medailemi Hasičského záchranného sboru České republiky a také slavnostní slib nováčku. Pan hejtman bude potom ve 14 hodin také předávat medaile z Zlínského kraje vybraným profesionálním a dobrovolným hasičům. Malí i velcí návštěvníci si tak mohli prohlédnout vybavení zásahových vozidel, seznámili se s jejich využitím či si na vlastní kůži vyzkoušeli ochranné pomůcky, které hasiči používají při nejrůznějších zásazích.